Hol stammst du aber nur? Hände hoch! Kurva Hände hoch! Hände hoch! Du sitzt da! Ja se představím. Ty jsi ta kamera, Maďa. Ty jsi se představím. Ahoj. Jmenuji se Lojza Opršálek. Jsem z Velké Třebové. Já jsem Stolek. Lojza Opršálek. Ty oči, ty krása. To je krása. To je to. Je ty oči, ne? A to máme na to, že to je to. Zoomovka. Jak se ti Sváteční si tam píze. Ale štipné oči. Použíš? Sváteční si rám, to jsou startky. Co to takhle? Vykládí nějaké historky do kamery nebo tak? Já mám historek. Jo? Netoč to! Máči všecko. Netoč to! Jevni tu kameru a... Víči, že tam nejsem, ne? Bo si rám jako... Nabírka od očí. A je to pešilné ta kamera, podívej se na to, jak to zoomuje. To je brutál. Já jsem proč mi roztřepaný obraz, ne? Je to šurina. No. Prvně, jo?